čuste u Dawn of War 2 Retribution. Jsme tady s Rancornem. Čau. A s Adisem, který je momentálně AFK. A jsme na modu Last Stand. A pokusíme se přežít co nejdéle. Ještě bych chtěl zkusit ten Space Marine multiplayer. Ten jsem ještě neskoušel. Protože tu kampaň, nebo co? Ne kampaň, multiplayer, Space Marine. Warhammer Space Marine. Nevím, co je lepší, jestli ten armor, kde se můžu pořád teleportovat, anebo ten, co má náhodné teleporty teďka. Jenom když do mě zblízky začnou mlátit, tak 50% šance, že nepřítel se teleportne jinam a 15% šance, že se já teleportnu jinam. Mg, on tu není. Není furt, no, tak on se loučí pořád. No vlastně navštěvu. Už jdeš? Ahoj všichni. Duř buřte. Zabrali ten capture point. Já jsem ho zabral. No vím, jak se zabral. Ale čekal jsem, až ho budeš ty bránit, a ne já. Super, no. Ze spodku jdou. Yes. Máš ten štít nebo ne? Já mám štít. Já mám úplně teďka jinší teleportovací armor, jo. Teďka se nemůžu teleportovat jako jak chci. Teď mě to bude teleportovat náhodně. Radku. Tak stůj, neodcházej do dály. Až ty hrubý. Víš, jak mám rád pánský spodáry. Dívejte se na ty imperiály. Ještě, máš štěstí, že to nebyli můj. Já vím. Tak ještě snad pozor. Ale ne, ty jsi je tak jednou zabil. Aha. Not big surprise. Tak tolik bylo k tomu. Ke komandrovi. I k posovi. They see me rolling. They hasten. Hating. Kam? They fucking, vole. Ne, tyranidi. Fo. Já jsem je teleportoval. A mě to teleportovalo. Tyranidi? Jo. Oni do mě praštili a teleportovalo je to a jsou teď omráčení. Nebo co, já jsem je asi bugnul, oni se nehnou z místa. Ach jo. Pozdě. Ohňu stroj, no. Na závěr. Orks. Fuck. Já se těším, až budu mít ty railguny, ty vole. Zase jsem teleportoval tam, ty. Se mi líbí ten armor, do mě praští a je teleportuju, ale nemůžu se do prdele teleportovat, protože z těch jejich granát. Aha. Ještě není? A ještě tam jsou dva blbečci. Už nejsou. Už nejsou. Kolik máte killů? 47. 49. 95. Tak ty vole, tak ty tam máš vole toho armádu. Tarantulu, ty vole. Plus ještě Imperial Guardy. I'm being suppressed here. Suppressing fire. Adam potřebuje pomoc trochu? Ne. Jsi mrtvý už skoro.
Není. To můžeš oživit, co? On má stimulant. Ne, on má také stimulanty. Aha. Musí se automaticky stimulant, doplní no. Život. To bylo nějaké snadné, tahle vlna. Simulant. Však ještě není devata. Není, no. Chceš healnout ty gardy, nebo ne? Teďka už to bude trošku těžší. No, já jsem si plánoval, že si pak zavolám nové, ale mohl bys, no, aspoň něco. Já si ho vybavím asi přes dvěma plamenomety. Ty vole, mě je baví trolit. Já mám to náhodné teleportování, ty vole. Já budu mrtvej! Aha. Kde seš? Já ho zachráním. Já mám totiž náhodné teleportování, já vůbec nevím, kde jsem. Já je teror, jo. Mě to teleportne vždycky a i nepřítele to teleportne náhodně. Ale víš, jaké to je užitečné? Why not? Tak dělej, pojď ke mně. Já tě oživím. Aspoň trochu. Tady pojď k mé obraně. No, tu jsem, čest. Už jsem ti dal. Ti dám znovu. Ty jsi mi dal, jo? Dík. Bum. Aspoň mám... A teď se připravte na smrt. Ne. Proč? Ani ne. Yes. Však to je jenom Wave 8, ty vole. Aha, 9, sorry. Wow. To píkle. Já chcipnu. Sorry, asi nepomůžu, nemám jak tady teďka. Dík. Aspoň jedno. A au, ty vole, těch je. Aj tam zůstanou, aj tam zůstanou, prostě. Na mě klidně může ujít jo, no, dobře. Vaši a je, aha. A je rozkost. To co? Ua? No, zabijte je, mě otroci. Otroci, už je po nich, už je po tvých otrocích. Nemají šanci. Ten tvůj Tau Commander je přesně jak prase, já to sleduju. Jak jako přesný? Proč nic nedělá? Já nevím, já si lení vyrabu. To je suprest. Já tě jdu oživit. Já nechám. Ať mám čas se regenerovat, než je zabije. Dobrý, on se netrefí se zkrátku. No, konečně. Ještě ne, nezabije je. No. Já tě healnu, vole. Jo, ale já nemám čas na regeneraci. Ne, no, co? To jsem ho healnul. Ježíš, ne, Space Marine. A Space Marine. Kill them all. To nejsou Space Marine, to jsou nějaký Tactical Marine. Jsou to Spaceové. Ne, granaty. Tactical Marine. No. Vlez do baraku. Vás budu podporovat z baraku. Perfect. Co ty tam? Zvládáš to? Já sice nejvíc zabijím, ale jsem zase nejslabší. Do prdele já zdechnu. Do prdele já zdechnu též a já se nemám kam teleportnout. Dead. Teleporti tady máma! Dead. No je po něm, teď. Oh. Já zkusím dva plamenomety. Takže tolik by bylo dnešním last standu. Takže lajkujte, komentujte, odbírejte. Duš, čus, bus, blablabla. Pralala.